Zdar, tady Staroida z auta. Natáčím tohle video, protože nevím, kdy jindy bych ho stihl natočit. Většina mých videí z auta je to kvůli tomu, že jindy na to nemám moc času. Jo? Přes týden jezdím do práce, takže většina těch videí politických jsou po cestě do práce, kde jsem to na čtvrtině někde zastavil, natočil to a pak to zpracoval. Doma točím akorát o víkendu. Jak to vyjde, to byly nějaký ty seance, jo. V tom týdnu prostě já se vrátím domů, starám se pak o rodinu částečně a prostě mám další povinnosti a potom, když uspím prcka, tak padnu za vlast a musím jít spát, abych vůbec byl nějak přivědomý další den. Zároveň jsem chtěl zkusit v autě, jak to půjde se zvukem, ten asi je nic moc, ale vzhledem k tomu, o čem je tohle video, tak to možná nevadí, protože to je takový jakoby tajný vědění a kdo to chce dozvědět, tak to třeba přežije. A zároveň co jsem chtěl zkusit, jaký to je mluvit takhle za jízdy, jo. Není to asi úplně přestupkově jako správně, takhle se rozrušovat při řízení, ale to vlastně forma handsfree, akorát to přeskupnu prostě takhle na mobil. A zároveň jsem si chtěl vyzkoušet, jaký to je mluvení takhle, jo, protože jsem psal komentář k jednomu videu Pavla Nováka, že jakoby video dobrý, ale že má takový jako pomalej utahanej proslov, že o tom jsem mluvil. A on odvětil tím, že se soustředí na řízení a že tak rychle jako nejde mluvit, no, ale já teď to zkouším. Je fakt, že to je cesta, kterou už jako znám dobře, ale prostě mluví se mi úplně normálně, jo, jako bych telefonoval nebo tak. O čem teda chci mluvit? Je o tom, co je teda v titulku videa samozřejmě. Já jsem tak nějak rozjel ten svůj YouTube kanál, zkouším to, jo, zkouším se dozvědět nějaký věci, jak to celý funguje. A dozvěděl jsem se jednu věc, kterou jsem vůbec nečekal, a když už tak ne vůbec tak rychle, takže to je takový synergický efekt nebo emergentní efekt, kdy vlastně se objevují vlastnosti, které nebyly očekávané. Jde o to, že po tom, co jsem natočil těch pár videí, tak vlastně vnímám to, že to má na mě vliv, jo? Že mě to nějak ovlivňuje v tom, jak mluvím, jak jednám. Vlastně mi to poskytuje takový docela rapidní osobnostní rozvoj v určitých rysech. Já jsem profesí teďka manažer, kde součástí je hodně jednání sedma, já se na to i zaměřuju, rád komunikuju, rád pracuju v týmu a i třeba někdy občas školím, ve škole jsem měl nějakou retoriku, jo, prostě tíhnu k tomuhle mluvení. Jo. Zároveň z trochu takový duchovní stránky, já vnímám to mluvení a komunikaci mezi lidskou jako takovou formu takový magie, čarování. Jo. Říkám lidem, kteří umějí dobře manipulovat slovama lidma, že jsou taky čarodějové. Takový Don Juanovský. Činí Dona Juana, ne? Takže ty slova jsou jako v tomhle hledu pro mě důležitý, jo, a já i tak s tím pracuju, že chci jako umět nějak s těma slovama pracovat, ne abych lidma manipuloval, ale abych dokázal dobře sdělovat ty své myšlenky. No a díky tomu YouTube, díky tomu natáčení těch videí, díky tomu, že já koukám na ty svoje videa, tak jsem zjistil nějaký věci o sobě, na kterých se dá jakoby pracovat, jo, nebo nějak s nima dál pokračovat. Jsou to dva hlavní zdroje informací. Jedna věc je to, že se snažím v těch videích mluvit z patra, bez nutných střihů a nějak formulovat své myšlenky. A druhá věc je, že já se pak na ty videa koukám a vidím sebe, jak mluvím. Jo, a obě dvě tyhle věci mě přinášejí prostě nějaký poznatek o sobě, s kterým budu dál pracovat a baví mě to. A už kvůli tomu bych chtěl ty videa aspoň chvíli točit dál a zjistit, kam se to dotáhne. Jo. K té mluvě. Já jsem docela zvyklý na hlas mluvit, jsem zvyklý diskutovat a argumentovat se snažit a tak. Vnímám, jak lidi jiný mluví, jak předávají informace a jak takový to, aby ten druhý pochopil to sdělení. To je pro mě takový téma docela dobrý. A pak, když jsem viděl nějaký ty svoje videa, tak jsem hnedka na první chvíli viděl, že já tam říkám nějakou informaci, ale když jsem se podíval na to objektivně, tak člověk, ten divák, který nemá ten můj kontext v hlavě, tak tu informaci nepochopí přesně tak, jak si mi třeba myslel, jo? Nebo není to dovysvětlený. Proto hned v nějakém tom prvním videu na politickém, co má teď 700 slednutí už přes, tak jsem ho natočil vlastně, jsem si odběh práci do zasedačky, ale pak jsem ještě po cestě zpátky měl nutkání to v autě dovysvětlit, jo? Protože tam nepadlo úplně všechno do podrobnosti. A ten vliv, co to má teď konkrétně, já když se třeba bavím s kámošem o politice nebo tak vlastně vnímám to, jak mluvím a používám jiný výrazy, jdu třeba víc přímo k věci, nebojím se nějakých jakoby radikálnějších termínů, abych jakoby vypíchnul tu myšlenku nebo nějakou emoci a snažím se o to jakoby transparentnější pochopení.
Jo, pomáhá to nějakým způsobem to mluvení. Jo, i teďka, když mluvím, tak nad tím přemýšlím trošku jinak. A druhá věc je to, jak se pozoruju v těch videích. Jo, já nejsem ten youtuber, co by se bál dívat na svý videa, mě to baví koukat sám na sebe. Tak tam vidím něco, jo, vidím sebe, jak mluvím, vidím, jak artikuluju. Vidím, to je důležitý, jo, já se můžu slyšet, jak artikuluju, ale když to vidím i s pohybem z té pusy, jak třeba jí málo otvírám, jo, nebo jak polikám nějaký souhlásky, písmena, tak to v tom vidím, v těch videích. Zároveň vidím to, že mám, já nevím, trochu křivý zuby dole, to jsem si někdy pořádně nevšiml, když to je prostě evidentní, jo, že občas prsknu nebo něco takového. Vnímám i svoje gesta, jak používám, což dělám ne záměrně, prostě to k tomu patří a jsem takový expresivnější. A do toho videa se mi to líbí, jo, než koukat na statický ksicht nějaký. Takže tyhle dvě věci v tom vidím, jo, a to jsem natočil nějaký jakoby 4-5 vážnějších videí a už to má takový ten na mě vliv, jo, takže jsem zvědavý, kam dál se to dotáhne, jo, kdy začne jakoby ten přírůstek toho užitku klesat klasicky, jo, kdy mě to jakoby nějak třeba dál posune. Vůbec nekoukám do kamery, no ale mluvit se u toho dá. Takže to by bylo k tomu, no. Takže pokud chcete, pokud je nějaký někdo z diváků, jako já nevím co, prezentuje školy, je to nějaký couch, nebo moderátor, nebo prostě chce umět jednat s lidma, tak natáčet sebe na kameru se snahou zaujmout publikum i třeba nějakým dobrým tématem, kondenzovat to do nějakého krátkého času, aby to bylo poutavý, správně strukturovat informace, jak jdou za sebou položený, tak prostě doporučuju natáčet videa na YouTube, jo. Nebo no, natáčet je na prázdno jde taky, ale jakoby tam pak asi chybí ta motivace. Jo. Když tam je trochu toho narcismu a snaha ty videa dávat na YouTube, tak to má takový pohon svůj, který to táhne dál a ten člověk dělá třeba ty videa rychleji, dělá jich víc a tak. Takže to funguje pak líp. Tak tohle fakt doporučuji si zkusit, protože to fakt dá hodně jako informací o tom člověku. No. Takže to by bylo k tomu, no. Můžu to sformulovat i do takového moudra na závěr. Mě k tomu dělání videí na YouTube přivedly nějaké věci, dvě konkrétně to, že chci někomu tlačit své názory furt, jo, že jsem takovýhle. A druhá věc je, že mě zajímá jakoby ta monetizace zatím, jo, jak to celý funguje. No, ne primárně, že bych na to potřeboval nějak vydělávat, normálně pracuju, ale je kolem toho taková mlha, některý youtuberi se o tom vyjadřují, umí některý víc, prostě třeba víc, za tomu děkuju. Jo, ale furt mě na tom zajímalo. Ale to moudro je právě v tom, že tyhle dvě motivace jsou v pohodě, stačí, ale nečekaně se tam můžou objevit další vrstvy. A člověk je tam může čekat, že přijdou ještě další a další, jo, třeba v interakci s lidma, s komunitou, jo, který člověk nevidí dopředu a může to mít samozřejmě super přínos, jo. Každý nový zážitek, který je nějaký konstruktivní k tomu rozvoji sama sebe, tak je prostě super, že jo, taková lepší příležitost. Takže tak, to by bylo všechno. Snad je v tom videu něco slyšet, uvidíme. A já si budu zase pustit nějaký podcast nebo něco takového, abych v klidu dojel domů za rodinkou. Zdar!